srce otvira, smutek zavira. Na sve cesti živote me idu sam. Vzal si, co jsem měl, co jsem měl tak rád. A já nemoh na nic se tě ptát. Pane Bože, pomož mi, ať dojdu, co nejdá. A odpust říky té, co jsi mi vzal. A odpust říky té, co jsi mi vzal. Proč to mělo být, abych začal klít? Vždyť já ji chtěl vedle sebe mít. Já jí miloval, lásku štěstí dal, ty však jiné karty rozdával. A ruky hore! Pane Bože, pomož mi, ať dojdu, co nejdá, a odpust říky té, ty mi vzal. Pane Bože, pomož mi, ať dojdu, co nejdá, a odpust říky té, co jsi mi vzal. Nemyslím na jinou, v mém srdci bude stále jedinou. Pane Bože, pomož mi, ať dojdu, co nejdá, a odpust říky té, co jsi mi vzal. Bože, pomož mi, ať dojdu, co nejdá, a odpust říky té, co jsi mi vzal. České pohádky to bol Duo Aramis. Díky, přátelé. Vítku, já jsem myslel, že hodíš šípku mezi ty faninky. No já jsem původně chtěl, jako, že by mě chytná, pak jsem si to rozmyslel. Jo, tam ten pán prej, ne, ty jsi moc těžký. Luci, mně se strašně líbí ten váš prízvuk, že povedz, kde jsi včera bol, to je úplně že fantastické. Aspoň nějaký opilecký vtip by ste mohli dať, ne? Vy jste taky vtipalkovia obaja. Tak, nějaký dáme jeden? Tak zkus. Tak zkusme také, jako přijde opilý žárovce k té lampě. Dává tam kluč do té lampy. Přijde policajt a říká, tu nebydlíte. No, pripáčte, no. Jde k druhé té lampě, dá tam zase klíč.
tu taky nebydlíte. On říkal, hlavně, že ty bydlíš všude. Ďakujeme krásne Vítkovi, tak poprosíme teraz asi Romana, aby vyšreboval prvého víťaza. Aby si vylosoval, jo? Dívat. Áno, áno, kľudne sa, no nedívej sa, no, nedívej sa, losuj, losuj, bratku. Samýchej, a je to všechno za dohledu notáře, jo? Aby ste to sme veľmi radi. Tak ja, máme nejaké to číslo, tak ja to skúsim prečítať, alebo necháme to na Vítka, tak Vítku daj. Tak podívej sa, je to číslo, to je takové veľké číslo. No jasne. No tak je to číslo. Tu sme na Slovensku. Si diabetik, 10 miliónu 945 no, 15. Takže 10 94 515. Karajka šťastná. Ja, ak máte toto číslo, tak sa u nás hláste opäť za kulisy. A ďakujeme naozaj skvelým chlapcom Duo Aramis, to bol úvod. Nechte sa. A ja odozdávam slovo opäť do zákulisia Vlasičke Mudrikovej.